Ahoj, děti. Jsme na straně 21, která je nadepsaná B5, a my pokračujeme druhým cvičením. Vy zajisté víte, co máte udělat nyní. Prosím, udělejte to. Správně. Přečetli jste zadání. Přečti, spočítej a napiš. Číst budeme tady tu slovní úlohu. Tak pojďme na to. Hela má dvanáct kuliček. Tři kuličky vyhrála. Kolik kuliček má Hela celkem? Pozor, je tady otazník, je to otázka, takže si vezmu pravítko a můžete si ho vzít i vy. A tuto otázku si pěkně po Trhnu, protože je to moc důležitá část té slovní úlohy. K ní se ještě vrátíte. No a slovní úlohy už jste dělali. Tady je místo pro znázornění, pro příklad. No a až budete mít hotovo, tak tu odpověď budete psát sem. A víc vám asi napovídat nemusím. Zkuste to nejdříve sami. Když se vám to podaří, budu rád, když ne, nebojte. Za chvíli po přerušeném videu se zase můžeme sejít a dodělat to. Tak, výborně. Máte hotovo, určitě se vám to podařilo. No a já se tady podívám na to řešení. Tak trošku ho je trošku moc veliké, tak to trošku zmenšíme. Tak přečteno, vy máte ještě navíc potrženou otázku a dali jste se do znázorňování. Hela má 12 kuliček, takže jak jste znázornili 12? Tady je v řádku 10 a ještě do druhého řádku jste přidali dvě prázdná kolečka, protože kuliček, které má Hela, je 12. Hrála, hrála, až vyhrála, vyhrála, tři kuličky. Protože je vyhrála, tak jste je přidali, no abyste poznali, které to byly, tak jste je vyplnili. Ta tři kolečka jsou plná a přidali jste je k tomu. Podívali jste se ještě jednou na otázku, kolik kuliček má Hela celkem, takže jste to dali dohromady a napsali jste 12 plus 3 rovná se. Jak jste to vypočítali? No, 2 plus 3 rovná se 5, ale vy máte 12 plus 3, tak se to rovná 15. Nyní jste se opět podívali na otázku, kolik kuliček má hela celkem, a doplnili jste odpověď. Hela má celkem 15 kuliček. Kdo zrovna nevěděl, jak se třeba píše slovo celkem, tak se mohl podívat sem. Že jste to takhle zvládli. Výborně. A že se vám to sem vešlo. Výborně. Fajn. Další slovní úloha za námi.